nikdy nevíš, jak se mám. Netušíš, kde a proč jsem. Chvíle smutku svírá tvář, kterou máš rád. Dáka chyby odpouští, zůstane láska víra. Nerozumě zabíjí, dáš se. Zázrak můj se třpití požádá a žádá buď se mnou. Toužím zažít vlastní sen, toužím prožít každý svůj den. Nechci zákaz, stůj strach, oči na stokách. Není živý, že pouhou chvíli mám kouzlo říchu, tančí stále na. Vidím zase tvoje tvář, lásky plnouži přikrytý jas. Nedokončíš bázeň svou jdu spát. Zázrak můj se tvojí požádá a žádá buď se mnou. Toužím zažít vlastní sen, toužím prožít každý svůj den. Nechci zákaz, stůj strach, oči na vstokách. Někdy žít víš, že pouhou chvíli mám kouzlo říchu, tančí stále nám. Lítám tam a zpět, vím, co dělám má. Já půjdem mincí, mám jí dál přistát. Můj anděl křičí, tak nech mě hrát, pomoct já nechci. Toužím zažít vlastní sen, toužím prožít každý svůj. Dámy a pánové, je to vidět, jsme v top 6 Superstar. Už lítají plyšáci. No tohle teda je spíš taková mrcha. Taková mrcha. To nemáte na nějakého pořádného plyšáka tohle. Víte, roztomilé. To si můžeš říct do peněženky, to máš dobrý. Ne. Dámy a pánové, Eliška Rusková je samozřejmě ráda za každý plyšový artefakt, který jste hodili sem na scénu. Děkujeme vám. Děkuji. Nyní porota. Pavel Habera. Tak, pojďme. Priznám se, že... Takto, já tě mám strašně rád. Vláďatko moje, počúvaj. Ano, ale, tak ale... v tuhle chvíli bych do toho vstoupil a předal slovo Benovi. Ale celou dobu jsem trpol, že... Najradšej by som ťa v tejto pesničke, tak jak si bola, posunul o niekoľko metrov doprava, po tvojej pravej ruke, medzi tú kapelu. Pretože tu som zistil, že ešte to javisko je na teba strašne veľké, je tam taká rozpačitosť trošku, že čo robiť a tak ďalej. Priznám sa, že tá pesnička veľmi nepovažujem za nejaké vydarené, že spojenie ty a tá pesnička. A aj keď máš určite rada, a ja ju mám rád, ale jednoducho nebolo to ono tam... To je roková vec a fakt radšej by som ťa videl tam a neviem čo s tým, nechcem ti nakladať, pretože ti strašne fandím. Fanoušek, však ja som vlastne sa krotil teraz. Ďakujem. Však som sa fakt krotil. Ja prosím ťa, Pala znám, takže on ťa hodnotil, ako kdyby byl opravdu tvůj... Fanoušik. No tak, fanoušek spíš... Starší brácha. Ujo. Ujo, okej. Děda. Ďakujem. Strýc.
Bene. Tam byly dvě věci, které jsem si všimnul. Ta první je, že mi přišlo, že většina toho songu je pro tebe trochu nízko, takže jsi to malinko topil tvůj hlas, nebylo úplně nějak extra tě slyšet a ani to nějak jako by sem nešlo. Na druhou stranu výrazově zase bylo vidět, že ti to baví a že jsi tam konečně po dlouhé době byla jako sama sebou. A to je zase něco, co já jsem třeba chtěl u tebe vidět. Takže u mě to je takový půl na půl. To mi nesedlo, ale ten výraz. A Eliška se teďka doma usmívala na Bena. Takže vlastně to byly pozitivní slova. Katarína. Já se připojím k obidvom mojim kolegom. Zaprvé si myslím, že konečně si zpěvala pěseň, v které byla ta energia mladická, kterou jsme chceli vidět. Na druhé straně, pre Boha, ve ty na to ještě nemáš ani pľúca. Pľúca. Prostě toto jako to udýchat, uspěvat, bylo tam velké množstvo prostě chýb, ale já ti tiež velmi fandím a já se těším aspoň z té energie, která z toho vyšla. Děkuju. Eliško, všichni moji kolegové to v podstatě řekli, já ti taky nechci nakládat, protože já jsem taky tvůj velký fanoušek, ale přesto, že jsem tvůj velký fanoušek, tak tohle bylo tvoje nejhorší vystoupení v soutěži. Nebylo to fakt vůbec dobrý, ale mám tě strašně rád a strašně ti fandím a Děkuji. Vím, že to bylo jenom takové chvilkové zaváhání. Děkuji.